OK, takže čudě, já vás vítám u tohoto videa a dneska budeme hrát Call of Duty Modern Warfare 3. Je to teda video po hodně dlouhé době. Omlouvám se za občasné lagy, je to kvůli tomu, že... Není to kvůli tomu, že bych měl blbou grafiku nebo něco, taky tyhle poseky, jo. Čekej. Ale není to kvůli tomu, že bych měl nějak blbou grafiku nebo něco, ale je to kvůli tomu, že prostě ten komp mám prostě zasekaný, zaverovaný a vůbec nevím, co s tím prostě dělat. Jako vím, že musím jako prostě přeinstalovat, ale zrovna teď nemůžu. To je prostě na dlouho. Tak, já se teď prostě chci soustředit celá na tu hru, takže bych nemohl moc mluvit. Takže jenom, že to video bylo je teď po hodně dlouhý době asi. Protože jsem nějak si natáčím, že se přestane. Já si natáčím, vždycky začnu a pak přestanu. Já prostě mohl dělat jedně tak prostě vlogy, protože ten můj komp prostě... Teď byly, no, si Polak, to je jedno. Teď byly prostě Vánoce a... já jsem prostě nemohl. Koupil jsem si kolo asi za 10 000 a... Nechtěl jsem investovat moc věcí do počítače peněz, protože jsem chtěl radši kolo. Jako mohl jsem si právě koupit nějaké komponenty do počítače a mohl jsem vám dávat nějakou denní dávku videí z her, jo, protože by se mohl mít konečně nějaký komp lepší, ale napadlo mi, že bude lepší kolo, prostě si koupit kolo, prostě do prdele, že bude lepší si koupit kolo, jo. Já myslím, že i vy se taky myslíte, že byste si radši koupili, no nějaký závisláci by se asi nekoupili kolo místo kompu, ale mě to přišlo jako dobrý nápad. Koupil jsem si spíš jakože BMX kolo, ne jakože nějaký horský, ale to bylo taky, já mít prostě nějaký komp, tak natáčím jako každý den, jo, ale prostě nemůžu, já spíš takhle, když nějakou hru unesu, tak nějak točím a nejím si celou. Někdy prostě ji buď neunesu, když se mi třeba seká a vás to třeba nebaví, anebo prostě ty vole, oh shit. Ty co po mě střílí, ty krávo, ne, padej pryč, pryč, pryč. Kusil mám tuhle, P90 kusil mám. To mi řekni. Tak, jsme vevnitř, super. Jsme umřeli. Tak jdem. Wow. Jdeme nahoru. Sorry za ty lagy teda, no. Tak. Game safe, OK. Takže proto jsem nevycházel ty videa, protože kvůli tomu kompu. A tak to už jsem říkal, úplně. To už jsem říkal v několika videích, už hodně, takže já jsem měl tady ten kanál Andy.cz a na tom jsem natáčel asi třikrát, jsem tam měl několik videí a vždycky jsem je smazal, což začal jsem od začátku, ale... To je tohle zbraní úplně na piču, ty vole. Oh, hleďme se. Tak. Tak se užij si tady toho kámoše. Kaš? Jo, kačko s kolomátorem, se rád mu. To bude potěšení. Tak, andal. Tohle bude takový kratší video, jo. Protože prostě chci na ten kluk a taky někdy něco nahrát. Já právě přiznám se vám k tomu Call of Duty Modern Warfare, co teď natáčím. Trojku mám koupenou, bohužel. Koupenou, co to miluje, jak já se na tu hru nesoustředím, to je... Jak já se na tu hru nesoustředím, to je miluje úplný kraviny. No, mám ji stáhnutou.
Jak vidíte, a já jak jsem na svůj, já jsem na svůj kanál natočil video, že mám prostě problém. Já bych chtěl hrát takovou tu verzi multiplayer, ale takovou tu verzáckou, co si prostě stáhnete. Jednou jsem ji měl a ono se mi nějak povedlo stáhnout, že mi to fungovalo, ale prostě vždycky, jakmile, kdo s tím má zkušenost, já mi mohl prostě poradit, tam se třeba do komentářů prostě, a jakmile tu Technomovo 3 spustím, tak prostě tak mi to prostě neukazuje servery. A ať i když tom option zapnu takovou tu krabinu, by se mi ukazovali, tak to stejně nejde, jo, takže prostě nevím. Takže prostě už nevím, no co s tím. Takže ještě můžete poradit, napsat mi do komentářů. Já dám i do popisku videa svůj Skype, jestli já vás vzpomenu. Jo, takže to bude prostě tak, no. Ale už běží další. Tam hodíme granátka na potěšení. Dobrý den. Ještě jednoho. Další pole, jak jste viděli, no. Odkud to furt střílí po mně? Oh, shit. Tak, vlastně něco dostal. Kde jste? Tady seš ty, tak pojď. Ty byl jeden přímo přede mnou, ho. Lol, nebo tak krásný knajfík. Ty byl, furt jsem si dělal garáž. Jo, tak jdeme dál. Toto okačko dobrý. Má zase lavých, nevadí. No, tak snažím se s tím dál celkem hrát, jo. Ale se za to omlouvám, no. Sama nebude vadit, že hraju, že to nemám koupený. Snad ne. To by vám ani nemělo snáhle, že vyjde nějaký video. I když chtěl bych už někdy mít nějaký úspěch na tom YouTube, že bych... Co máme? Takhle. No. Headshot. To byl hezký headshot. Tak čím. A já si mě zabil? Granáty už mám jenom, už nemám skoro. Tak už vykoukni, pojď. Oho. Krásná sobáky. Ty, on tam furt vykoukává, už mi tam ale štveš, pěkně už mi tady štveš. Tak, krása. Tak dobijem. Tak co, kde jste další? Tak, jste všude. A dobrý, trošku lak, ale nevadí. Tak, no by to jdem dál. Tak. Takže já jsem řekl, no tady Technomovo 3, kdo s tím má zkušenosti a taky mu to třeba dřív než neukazali, jsem byl tam servery, tak by mi mohl třeba poradit. Je to i na tom mým kanále, když jsem to tam dával asi před rokem, nebo jsem to tam dával, co to je. What the fuck? Oh shit. Pala jsem hovado. Ještě tomu tady uložený, já jsem střelil do sebe, ok, no. Trošku fail. A přesto vidím hovno. To tady jich je. Jak choven. Krávo, vůbec někam mám střílet.
Tak, super. A to je můj, sorry. O, jsem za to svýho. Jsem king. Víš si oprdele. Tak, o, dobrý, vyčištěný. Tak, a jdem tady. Naše břík, rychle, rychle na střechu a tady porazíme, jak si jak vím, ne? Ten satelit, jak teda si, myslím, že to tak je, ne? Správně to říkám? Správně to říkám, jsem dobrý. To je další, nalezme se na ty fréry. Oh shit. Oh ne, bože, to jsem nechtěla, jsem omylem dát trát. OK, omlouvám se, spadlo mi to, vůbec nevím proč. Já jsem dal totiž asi omylem Ctrl Alt Delete a ono mi to celý spadlo. Takže se omlouvám. Sakra, to je škoda. Nevadí, to video pak nějak spojím, ale... nevadí, nevadí, vůbec nevadí. OK, takže to je v pohodě. Takže to si nějak pak vyřeší ještě. Krok, se kroutil ty zemi. Ty máš dobrou schopu, kámo. Oh my god, zase lag. Oh, tak to se hrozně, hrozně omlouvám, jestli se ten výbuch teď neviděli, protože fakt jsem teď měl lag. Nevím proč, omlouvám se fakt, že jo. Ona měl udělat takový nějaký velký prostě výbuch, tak se to lagne. Tak nevadí, tak ale tohle byla každopádně jedna mise z Call of Duty Modern Warfare 3. A já myslím, že je tamhle. No, tak to pojďte takhle uděláme jednu věc, hop. Tak. No, tak to se ještě neskončilo, hele, ale. Já jdem na vrtulník. Já musím být vlastně v klidu někde. Čtyřku. Tak pojď. Jo, krásná trefa. Oh shit, hezky. Dobrá trefa. Další, no tak pojď. Všechno máme, uděláme znova. A co do tebe zkusit nastřílet? I to je náš vlastně. To byl náš. Jo, ty si to ještě pamatujete, to bylo ještě 300, jo. Tak, teď si to užiju, tak pojďte. Oh. Ty kráso. Oh, tak to pěkně rasíme, ty kráso. A ty úplně, jak úplně odlítávaj. Oh shit, to je síla.
Mě to video bude slyšet, no. Jsou naši, ne, nebo ne? Nejsou. Jo, jsou. Nebo ne? Tohle ne, už ne. To koň mrakodrap, ou, hustě. Tak, to by to na zase dneska mám chuť natáčet, jsem nemocnej, tak mě napadlo natáčet, teď já jsem viděl video a jak je starý asi kolik měsíců, já nevím, to je už 5 měsíců tak? Nevím, vím, že takový ten vlog, co 10 faktů o mě nebo kolik, že to je starý, vím nějak 6 měsíců nebo ne, to ne. No, i když, nevím, kolik jsem tam teď čet. Já jsem se koukal na svůj kanál, říkám si, nevím, nějaká nuda, zkusit něco natočit prostě. Pak jestli chcete, tak mi napište do komentářů, jestli budete chtít, abyste mi mohli napsat do komentářů koupenou Counter Strike Global Offensive, tak jestli chcete, tak bych ho mohl natočit, když si řeknete, tak ještě napište do komentářů a natočím ho. CSku ještě natočím, no, když budete chtít, tam ještě můžete napsat do komentářů. Ty krás. Já jsem v piči. Jo, jestli budete chtít, tak taky udělám videa. Budu dělat videa s webcamem. I když nějak jsem nemoc, nechce s webcamem, protože to jako ne, nedá to práci, že třeba baví střihy a takový ty kraviny, ale jako udělám to klidně. Když si napíšete, že to je s webcamem, jako abyste viděli můj obličej, pro ty, kdo neví, co je webcam. Proč mám 3 FPS? Dobrý. Tyjo, to bylo nějaký divný. Já říkám video s webcamem, tak napište komentářů CSGO taky. Tak, tam se už máme hotovou, že jsme dohráli jednu misi. Takže to je super. Máme hotovou jednu misi, myslím, no. Tak jo, dohráli jsme jednu misi. Super. No, tak to bylo celá mise. Druhý díl z Modern Warfare, nevím, jestli bude tak často, až budu mít prostě náladu, jako určitě to nebude zase za nějaký měsíc, jo. Udělám to jakoby dřív, jo. Chci prostě natočit na Modern Warfare, nějaký pár dílků, prostě víte co. Takže nějak tak prostě, no. To proříká nějaký tyhle ty, nějaká druhá, teď bude ta druhá mise na tom moři, no určitě, no. Takže jo, no, jak jsem říkal. Zepkala, jestli chcete, napište mi do komentářů, jestli chcete, abych natáčel CSGO, napište mi taky do komentářů. Pak, které mi můžete klidně poradit s tím Technomelo 3, protože mi ho neukazují ty servery a takový. Jo, takže... Tohle by bylo všechno z tohoto videa, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa z Modern Warfare 3, takže se mějte a čau.